Ikácie, ta nejpustější a nejprokletější ze všech zemí, nebyla vždy taková. Byla to bohatá a rozmanitá civilizace, které vládl dobromyslný Aksamuk, poslední z prastarých mágských králů. Když se šurimská říše začala rozpínat přes celý světadíl, Aksamukovi výzvy k mírumilovnému soužití často vyznívaly na prázdno a jeho armády byly zničeny božími válečníky z hordy vyzdvižených. Ačkoliv je tato porážka pokořila, mnozí Ikácejci spatřili příležitost pro vzájemný pokrok. Přijali nabídku stát se autonomním vazalským státem a ustanovili vládnoucí radu význačných mágů, filozofů a zákonodárců, která měla dohlížet na převod moci. Po téměř 900 letech císařské vlády se do rady přidal i mladík jménem Zilean. Byl to elementální mág, který oplýval úžasným porozuměním fyzické reality a který studoval u těch nejlepších mozků své doby. Od velkého Juna z Ištalu přes astromanty z Faraje po bezpočet dalších. Existovala jedna součást hmotného světa, kterou málo kdo doopravdy pochopil, ale Zilean byl odhodlán ovládnout. Čas. Čas byl tou jedinou nevyhnutelnou konstantou, která se týkala naprosto všeho. Ani mocní boží válečníci vůči němu nebyli imunní, i když byli v šurimské kultuře uctíváni nade vše. Když byl teď Zilean součástí politického uskupení, mezi občany Ikácie jasněji spatřoval doutnající nespokojenost. I když byla jejich země domovem několika nejhrdinštějších vůdců a nejpřevratnějších myslitelů v říši, nikdo nikdy nebyl shledán hodným vyzdvižení. Rada opakovaně posílala žádosti vzdálenému císaři, ale přístup ke slunečnímu kotouči jim byl bez vysvětlení zamítán. Zdálo se, že i přesto všechno, co odevzdávali, nebudou Ikácejci nikdy vnímáni jako rovnocenní. Zileanovo rozhořčení sílilo, ale přesto se bál mezi svými souputníky otevřít téma odtržení. Byl to vlastenec každým coulem, ale proti hordě vyzdvižených žádné povstání nemohlo pro jeho lid skončit jinak než pohromou. V rámci pátrání po diplomatickém řešení se vydal jakožto vyslanec do sousedního Kalíku, Kaldugy a Ištalu. Za svůj život si udělal mnoho spojenců a požádal je, aby se postavili na stranu Ikácie. Odpověď byla pokaždé stejná. Šurimě se nikdo nechtěl vzepřít. Pokud to tak Zileanův lid chtěl, měl to udělat sám. Když se vrátil domů, ke své nelibosti zjistil, že se rada rozhodla korunovat nového krále. A Zileanovi s radostí vyprávěli o prastaré a zakázané moci, kterou objevili. O moci tak velké, že by mohla vítězství Ikácie skoro zaručit. Vyprávěli Zileanovi o moci prázdnoty. Díval se na tyto rozumné a moudré Ikácijce, ale v jejich očích viděl jen šílenství. I když ho to rmoutilo, Zilean by byl raději, kdyby byl pokus jeho vlasti o převrat ukončen, než aby se tato ohavnost jménem prázdnota kdy dostala na svobodu. Zileanovi nejhorší obavy se potvrdily. Jakmile byla magie prázdnoty během bitvy rozpoutána, pohltila mágy, kteří se jí pokusili ovládnout, a Ikácie byla ztracena. Když se snažil utéct z hlavního města, země se otřásala. Budovy se bortily, z hlubiny se nořily takové hrůzy, které neměly v tomto ani v příštím světě místo a hnali vyděšené občany před sebou. Byli v pasti. Stovky tisíc nevinných měli zemřít. Zoufalý Zilean nabádal co možná nejvíc lidí, aby se uchýlili do jeho věže a vykonal nemožné. Celou budovu postavil mimo čas. Když Zilean naprosto vyčerpaně padl na chladnou podlahu, podíval se na stuhlé postavy kolem sebe. Prázdnota byla zastavena, ale jenom uvnitř těchto zdí. Tam venku, kde kdysi stála Ikácie, nebylo nic. Zilean strávil desítky let ve snaze pochopit záhady času a kauzality a zdálo se, že jedině on se může v anomálii, kterou jakýmsi způsobem vytvořil, volně pohybovat sem a tam. Tito lidé byli zachráněni, pravda, jenže nevěděl, jak má vrátit to, co udělal, aby toho dosáhl. S pomocí hlubokých meditací a ezoterických zařízení vlastní výroby začal rozplétat vlákna minulosti a přítomnosti, která vedla k tomuto okamžiku, a postupně zjišťoval, jak se mezi nimi pohybovat. Hledal budoucnost, kde už jeho snažení došlo úspěchu.
A právě tam objevil opravdovou hrozbu. Konec všeho. Velký zánik, který Runeterru čeká. Zilean nyní v podstatě existuje kdekoliv a existoval tam vždy. I tak si je až příliš vědom následků, které pramení z jeho snahy změnit svět a ze zrodu dalších nečekaných osudů, často protichůdných a téměř vždy nebezpečných. Možná, že pokud by se mu podařilo najít způsob, jak zachránit svůj lid, dokázal by odvrátit i tu velkou katastrofu. Jedinou otázkou zůstává, co kvůli tomu bude muset obětovat. I když se spolu nikdy neviděli, Zilean a Jax jsou jedinými přeživšími z Ikácie. Some call me a prophet, a magician, a mad old hermit. But my eyes have never deceived me, and what I observe troubles me. I see the same mistakes, time and again. But time, like so many things, is a construct, a convention of those who fear... Oh, confound it! Where was I? Ah, yes. The convention of those who fear their fate and endeavor to bury the past. But here's the secret. Fate is also an illusion. Should you find yourself in despair, the solution is simple. Pick another fate. For victory comes to those who choose their outcome, not those who let it choose them. Děkujeme všem našim Patreonům, kteří podporují náš mrtvej kanál. Mockrát díky.